Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na kanále Fotbalový deník a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero a dneska se podíváme opět na balíčky, na opening. Bude to takový menší balíčky, nebudou tady žádný velký a nic neočekávám, jelikož mi padl ten Frank Rijkaard, teda Frank Rijkaard, já se to jmenu, Seedorf mi padl, no a teďko už absolutně nečekám, že by mi něco padlo. Mimochodem teď během natáčení jsem si všiml, že když se podíváte na Neymara, tak ta jeho hlava přečuhuje. Ty vlasy přečuju do toho nápisu online, já vám to přiblížím potom, až to budu stříhat. Každopádně my si otevřeme pár balíčků, pak odešleme jednu challenge a otevřeme si zbytek balíčku a pak sem připlu další balíčky z jiného času. Začneme tady tím balíčkem vzácným hráč 81 až 86, tady se nedá nic očekávat. Když to bude board, tak budu rád. Tyto peky se podle mě ani už nevyplatí, a je to board, to je pěkný, to je pěkný. Portugalsko, SDZ-ko, 83, nádhera. To je z toho do toho balíčku ještě dobrý, protože on tam sice je 81 až 86, ale ještě jsem neviděl, že by z toho někomu padla ta 86. No ale asi určitě někomu padla, ale já jsem to ještě nikoho neviděl. Dále si dáme asi tady tento balíček, ten malej gold pack, taky to nemá cenu nějak moc komentovat, tady nic být ani nemůže, to skipneme, protože prostě takovýhle balíček, kde je jeden rare hráč. To by muselo být mega štěstí, aby tam byl někdo dobrý. Je tady Mustafi, no a uvidíme, za někdo z těch hráčů bude něco stát. Tak to vypadá, že dva hráči, dva non-rare hráči stály v tom balíčku okolo litra, což je pěkný. My jdeme hned na ten další gold player spec. Tady opět nemůžu nic čekat, je to gold player spec. Kdyby tam byl třeba nějaký aspoň pěkný rare hráč, tak by to bylo fajn. SOčko z Brazílie. Opět hráč Benfiky, druhý v řadě, co nám padl jako první tentokrát, je to Jardel. 82 z takového balíčku, to můžu brát všema deseti. No a já se opět podívám, jestli někdo něco nestojí, protože jak jsem koukal, tak hodně hráčů jako něco stojí a tenhle týpek možná bude příkladem, jelikož ne, nebude. Teď si tady odešleme jednou challenge, a to Ofalka, která byla absolutně levná. Jediný, co mě to stálo, byl jeden inform, který jsem koupil za kolik? Teď to nemůžu najít. 16 500, to je docela dost, ale tak bohužel levnější informy nejsou, tyko jsou mega hype, ale fakt hodně mega. Takže jsem ho koupil, no a odešlu ho tam, jak je všechno z klubu. Odešleme první challenge, za kterou dostaneme jaký pack. Mega balíček, což je pěkný, no a rovnou si ještě odešleme ten druhý, ale bohužel to si budu muset ještě přeposlat dva hráči do klubu, takže pro vás to bude střih a já se tam hodím. Takže jsem to odezlal, tady si můžete všimnout, tak jsem to postavil. Kupovat jsem nemusel vůbec nic, takže do této challenge jsem vůbec nic nedal a myslím, že tam bude hra balíček, kde nám bude, kde budeme mít co? Balíček vzácných zlatých hráčů, počkat, to je co za balíček? To je docela dobrý pack, ne? Já si myslím, jestli ten, co si myslím, tak to je slušný. Tady můžete vidět náramnou kartičku Kafalka a bude tam animace? Ano, bude tam animace. Žlutá karta, takže další barevná karta. Samozřejmě, že Falcao půjde nejspíš do SPC. Kolumbie, hrotový útočník, Monaco, Falcao. Jakože nedělal bych tu kartu asi, ale je to fakt neskutečně levná karta. A myslím, že na hrot, na Saba, nebo na CAM, na Saba, jako ta střela neskutečná. Takže pokud, dokud ho nehodím do SBCčka, tak bude na výšce, protože ty ostatní, teďko se na ně podíváme, na ty statistiky, jakož ty nevypadají vůbec špatně. Hlavně na ty střelecký. Útočná pozice 98, zakončování 95, střílel střely 86. Střele z dálky 87, voleje 93 a penalty 88. Dribbling taky solidní, rychlost sice ne, ale tak to se nedá nic dělat, prostě u něj stačí naběhnout na vápno a vypálit to, jaký má hvězdí. Slabá noha 4, to je pěkný. Fyzická síla taky slušný, takže kromě přihrávky a rychlosti je to hodně solidní karta. A my rovnou odešleme do klubu, no a tady už nic dělat nebudeme a podíváme se rovnou na ty další balíčky. Už se nám ten jeden borec za těch 1000 korun prodal, tento brankář. Což je určitě fajn, vzhledem tomu, že ten non-rare hráč. Podíváme se, co tam tady máme za balíčky, co nám tady přibylo. Jo, tak tady ten nám tady přibyl, to je pěkný. A jeden mega pack, takže začneme tady tímto prémiový balíček hráčů Elektrum, já se omlouvám. Volkou tady nelze čekat, to určitě ne. Bude to aspoň board? Ano, je to board, to je pěkné. Německo, brankář, Baumann, Leno, to je pěkné. 84 jsou jako mega hype, nebo teď už tolik bohužel ne, ale byli a Leno často tu cenu má a je tam ještě, teď jsme měli mega štěstí teda upřímně, teď jsme měli fakt mega štěstí. Já ho asi rovnou hodím na transfer list, jelikož tady jsou dva rare hráči a oba dva jsou to boardy, což je skoro až neskutečný, jaký jsme teď měli luck.
No a já nevím, já to asi nebudu prodávat, protože v současnosti nepotřebuju nějak moc coiny, ale nechám si to všechno v klubu a do nějaký SBC to pak odešlu. No a my tady máme 4 balíčky a ty už jsou hodně pěkný. Začneme asi tím jedním megabalíčkem, ten dáme na úvod, uvidíme, kdyby něco padlo, nezlobil bych se, volkoutek to nebude, nedá se nic dělat, zlobit se nebudem, ani board, Německo, brankář, Bayern, Ulreich. 80 rated Sven Ulreich, to není žádný špatný, ale z megabalíčku by to přece jen možná chtělo i něco lepšího, ale tak nedá se nic dělat. Každý den nemůže být posvícení, jak se říká, je tady Rusnák. Takže pokračujeme tady tím dva hráči ze série a trošku to provícháme, to nám často pomáhá. Tady kdyby byl board, bylo by to fajn. Bylo by to dobrý, kdyby tady byl board. Let's go. Workout to nebude, nedá se nic dělat. Ani board. To je smůla, když vám padnou dva, když jsou garantovaný 81 plus dva hráči a bohužel vám tam nepadne ani board, jelikož ta challenge stojí 10 tisíc. Tak takovýhle dva borce jsem zrovna nepředstavoval, ale tak dobře. Nemůže si vždycky dařit, jak vím, padla mi ikona, nemůžu se na ní stěžovat. Takže to samozřejmě vím, my to tady ještě proswapujeme takhle a jedeme na poslední dva balíčky. Pro tuto chvíli, megapack číslo 2. Walkout! Je tam walkout, let's go, let's go, let's go. Uruguay, SOčko Gudi. Je to tam 90 rated walkout. Máme tady Diego Godina, to není vůbec špatný. Navíc tam spolu s ním ještě někdo může být. Ale to už neočekávám. Oh, ještě dívko, nazdár. Tak to je neskutečný, IFka se neskutečně hodí. Za A jsou teďko hrozně vajpů, tenhle borec stojí okolo 20 něco tisíc, takže toho možná i prodám, protože i když já nevím, já ho možná ani nebudu prodávat, protože pak když ho potřebuju, tak ho zase musím kupovat a to se mi zase nebude chtít. Takže já ještě úplně nevím, co s tím budu dělat. Každopádně máme tady první vlka v tomto videu, takže super. Takže tohle je velice úspěšný, padl nám 90 rated hráč a spolu s ním ještě jedno IFko, takže já už nemůžu čekat absolutně nic, ale tak kdyby ještě padl nějaký ten slušný boardík, tady by mi stačilo bohatě Quicksell IFko, úplně v klidu. Ale tak když se poštěstí nebudu se zlobit, ale back to back volkov samozřejmě neočekávám a ani tam není, to se dalo čekat. Bor to taky nebude, no nevadí. Itálie, SOčko Romagnoli, dobrý, Lugani to je lepší, protože toho v duplikátech nemám. Měl jsem ho, ale nemám. Romagnogliho jsem měl jako 4x v duplikátu, což je teda co říct, protože ty vole. To jako, toho jsem poslal jako do jedné SBC za druhou. No a mimo jiné, mi během toho, co jsem byl pryč, padl třeba Ezreal nebo Ederson, ale to bylo z challenge o jednu ikonu, nebudu vám chtít říkat o kterou, ale myslím, že dost z vás už ví o kterou. Každopádně já vám to prozrazovat nebudu, abyste byli napjatí až do konce a až do té doby, než s tou ikonou vyjde video, takže pro tuto chvíli to je všechno a já se vám ozvu zase u dalších balíčků. Takže mám tady sobotu ráno a dalších 7 balíčků. Hodně z nich je špatných, takže rovnou začnu otvírat ty špatný. Mimochodem dneska jsem nakoupil 4 Hakimi Ziyechi headlinery, protože on dostane up na 84, takže jeho headliner by se měl zvednout nejméně na 88, takže jeho cena by měla jít výš, jelikož teď stojí 46 tisíc jsem ho kupoval. Teď v současnosti už stojí víc teda, takže už teď kdybych ho prodal, tak na ně minimálně vydělám. No ale jak vidíme, tady nám padl jenom nějaký Charles, ale ono, když se to podíváte, tak někteří hráči z La Ligy vážně mají hodnotu, protože včera jsem několik prodal za tisícovku, za 900 pade a takhle. Takže ono se to nezdá, ale hodně těch hráčů z La Ligy, podívejte, tenhle bude mít taky tu tisícovku. Až tady nakonec se začnou objevovat ty 950 a to se furt vyplatí prodat, podle mě. Aha, tady už jde za 700, ale tak to se prodá, za 900 pade by se měl prodat. Takže ho tam takhle hodí, takže ho tam takhle co dělám. Jak mimo. Ježíš, já jsem mimo. Takhle tam hodíme za 900 páďo a čau. My to budeme otálet a hned budeme pokračovat, akorát si nejsem jistý čím, protože tyhle ty balíčky nejsou tak úplně bad, ale já bych vzal určitě jako ty 3 zlatí hráči premiéry, jakož tam je malá šance, že by něco padlo. Otevřel jsem to kvůli jednomu malému českému youtuberovi, který mu z toho padl Dechia, pak mu z toho padl ještě Alderweireld, myslím, no ale mě padne jenom SOZ Medicine, což je teda hodně špatný, ale tak nevadí, prostě dal jsem do toho jenom 11 zlatých hráčů. Takže tady se nedá moc toho očekávat, jo. To je vlastně neprodejný, takže to je jedno. A já to tady trošku promíchám a otevřu to ještě jednou, protože já cítím, že by tady dneska něco mohlo padnout.
tak ji tam dávám, protože prostě pak už dlouho žádný event nebude, tak to zkusím, proč ne, že jo. Bez walkoutu se dalo čekat. Bez boardu. No tak teď se fakt nedaří, ale je tady várny, to není tak bad. Je to 82, což je pěkný, já do toho dával 75, 76. A navíc tyhle ty hráči z Premier League se mega hodí do SBCček. Takže máme s sebou tady tyhle ty balíčky, dáme si jeden mega balíček, ze kterého nám včera padl pan Diego Godín, tak jdeme na něj. Pojďme. Aspoň nějaký board. Nebude to walkout, nevadí. A je to board, je to první board za dnešek. A bude to Bauman. Je to Bauman 83 rating. Myslím, že Bauman bohužel up nedostal, takže by to mělo být 83. Ano, Ridy, Junior. Bohužel tady pan Junior asi nic stát nebude. Na začátku Fifi něco stál. Ale teď už bohužel není začátek Fifi, takže Vinicius Junior už nejde vůbec nic, ale tento borec možná z něco půjde, takže ne, nepůjde. Aha. 4 packy za námi, jeden dobrý pack z toho. Teďko tady máme dva ty upgrady, který si otevřeme. Jeden La Liga, jeden Bundesliga. Začneme Bundesliga, jelikož tam je menší šance, že by něco padlo. Volkou to nebude? Nevadí. A je to board, to je dobrý, je to board. Karim, pojď. Německo SOčko, tach, to je sice 83, jo. Ale tak furt to ještě jde, kdyby tam byla ještě 82 třeba, to je pěkný, no ale ten debolec bude neprodejný, co? Ne, dobrý, on je prodejný, tak to je pohoda. Máme teda 83 a 82 z tohohle paličku, máme tady dva hráči z La Ligy, tak na to jdeme otevřít. Kdyby padl třeba Varan, tyvo, to bych se zase posral, ale to nečekám, samozřejmě. Vlkou to nebude, nevadí, nevadí, vůbec nevadí. Ani board, tak to skipujem. Španělsko, typuju, nevím, netypuju nic. Artra. Poslední pack. Pojď. Bez walkoutu. Krásně dělat. A bez boardu. Tak dneska se nám ten pack tak trochu vytratil, no. Nedá se nic dělat. Já vám sem ještě připojím asi nějakých pár packů, ale pak to asi ukončím, aby byl další nějaký pack opening, takže ještě nevím, kolik toho tady ještě bude. Ale určitě vám sem ještě něco přidá, takže nemusíte se bát, že už by nic nepřibylo. Zatím čau.